Dneska jsme se tady sešli na akci, která se jmenuje Veletrh pražských vysokých škol. A Univerzita Karlova zde představuje svoji studijní nabídku pro absolventy středních škol, takže středoškoláci mají další možnost, jak se seznámit se studiem, co nabízí univerzita, co mohou studovat a dobře se rozhodnout. Jsou tady stánky všech našich 17 fakult a po celý den probíhají přednášky. Dopoledne to byly přednášky zaměřené na lékařské fakulty, lékařské obory, zdravotnické obory, přírodovědné obory. Byla tam i fakulta tělesné výchovy a sportu. Odpoledne jsou na řadě přednášky ze společenskovědních fakult. Studenti mohou tedy se při přednáškách nejen dozvědět vše o přijímacím řízení, ale také se mohou ptát, co je zajímá. Univerzita Karlova se snaží svým budoucím studentům dát dobré informace o studijní nabídce. V současné době probíhají dny otevřených dveří, měli jsme informační den univerzity a dny otevřených dveří pokračují i nyní v lednu a v únoru. Univerzita Karlova nabízí velmi širokou nabídku studijních programů, bakalářských, magisterských. A tato nabídka je skutečně velmi široká od těch společenskovědních oborů. Můžete zde studovat psychologii, sociologii, ekonomii, humanitní studia a další obory. Tak máme velmi širokou nabídku těch přírodovědných oborů a 5 lékařských fakult, což mluví samo o sobě. Takže zájemci o studium si opravdu mohou vybrat, co je zajímá.